Unikátní výrobky, odborné poradenství, skvělý design a moderní technologie chránící životní prostředí. Tak by se dal charakterizovat prestižní mezinárodní stavební veletrh Brno a veletrh nábytku a interiérového designu Mobitex, které se konaly koncem února 2020 na brněnském výstavišti. Z dálky viditelnou expozici, která královala celému pavilonu a tím i veletrhu Mobitex, zde představila společnost Swissbeds, která přináší na český trh exkluzivní švýcarskou značku postelí Grandbeds. Vrcholem veletrhu je slavnostní večer s vyhlášením výsledků prestižní soutěže Grand Prix Mobitex 2020. Vážení hosté, první místo v kategorii progresivní technologie získává Sonnenberg Novak Beds, výrobce Sonnenberg Manufaktur, vystavovatel Swissbeds. Cenu převezme Bedřich Skalický, Sales and Marketing Director. Porota ocenila originální koncept postele s vysoce kvalitním řemeslným zpracováním dřevěné konstrukce i čalounění, které umocňuje vyznění designerského řešení. Dobrý den, rád bych vás uvítal na této krásné expozici na brněnském výstavišti při akci Mobitex. Chtěl bych vám zde ukázat luxusní postele dvou značek švýcarských, a to značka Sonnenberg a značka Grand. Firma se zakládá na tom, že vyrábí postele přímo ve Švýcarsku, ručně a z přírodních materiálů, jako jsou koňské žíně, vlna, bavlna, kašmír a další přírodní produkty. Tak já jsem měl zadání vlastně vymyslet nějakou netradiční postel, něco, co je hodně nekonvenční, něco hodně, bych řekl, futuristického až. A říkal jsem si, že bych rád vytvořil něco, co bude skutečně dominovat prostoru. Dost to přirovnávám k tomu, jako když člověk chce mít krásnou koupelnu, tak má centrální vanu, která není předražená ke zdi. Tak zrovna na stejném principu je vlastně ta postel, kdy jsem chtěl, aby středobodem té ložnice nebyla předražená ke stěně a ani se ne, vlastně ten člověk by nerozptyloval věcmi, jako jsou třeba noční stolky. To znamená, dneska mají lidi tendenci dávat si mobilní telefon a spoustu elektroniky kolem sebe, kolem hlavy, tak to jsme chtěli vlastně tomu zabránit. A i ta klientela, která by si měla kupovat, tak je taková, že pro ní bude důležitý, aby ta postel byla separé, solitérní, aby byla centrálním bodem. No. Tak já jsem měl za úkol vlastně vytvořit, kromě samotného designu postele, taky design té expozice, design toho expozičního stánku, a cílem bylo vlastně vytvořit univerzální věc, která lze používat napříč veletrhy, napříč zeměmi, takže jsem se snažil najít něco, co dostatečně upoutá kolem jdoucí, ale zároveň nechá vyniknout těm produktům, těm samotným postelím, takže vlastně celá ta koncepce je čistě bílá, z kosený hrany těch jednotlivých stěn a nejde o stánek, jde o ty produkty, které jsou v něm. Pokud máte zájem si tyto exkluzivní postele vyzkoušet a koupit, najdete je v showroomu Grandbeds v brněnském Campus Square. Gratulujeme ke skvělé prezentaci na veletrhu a přejeme řadu dalších obchodních úspěchů.